rodinky na výletě, děti se nám představují a věší se na nás a chtějí po nás skulpen. Co, české feministky? Co takto si vzít příklad tady ze slečny, co? Palác na vodě. Není slon jako slon. And this is teak wood. And this is all carving work. The color we are using here all natural and vegetable. If I make more nice, then we use our third log and third color. Kterýkoliv rikša vám rád zastaví v obchůdku, pak za to dostane od majitele bakšiš. Tedy, pokud nebudete žbrtí a něco si tam koupíte. All is best quality. Look, one this quality, this is medium quality cotton. These things you can use for cheaper purpose. You can put in the bed like a bed cover. Put in the table like a table cover. Put in the wall like a wall hanger. This is cotton with the silk thread, same we make with the pashmina wool. This is cotton, but threads are pashmina wool. V Navalgaru, malém sympatickém městečku, vzdáleném asi 130 km od Jaipuru, se vás zajisté ujmou mladí sympatiční průvodci. Hinduistické chrámy mají svoje kouzlo, ale dejme slovo odborníkovi na slovo za tému. It's a Ganesh, I'm Nandi, and that's Shiva. Shiva is wife is a Parvati, wife of Shiva, Parvati. That's 11 statue, and then today is cleaning with the lemon, and the today is clean. Today you come in morning, then you see the mix with the water and milk, a lot of flour. Yes. Nice. Sedě na velbloudovi se natáčí velmi problematicky. Obzvlášť, když sem tam kopne nohou, aby se zbavil dotírající mouchy. Velbloud má tak dlouhé nohy, že musí mít dvě kolena. Vlastně 8 kolen. Nebo jak by řekl sklepák Vávra, okay, you can go. Nezáleží na tom, jestli má velbloud jeden nebo dva hrby, ale na tom, jaký je to člověk. Jobs here. Oh.
Okay. And this is all itself for the money. They put for the money. And you put something for me. Pro Navalgar jsou typická na stěnu malovaná havélí. Zdá se, že se v Navalgaru začíná nějak moc pracovat. Nejvyšší čas opustit město a vydat se dál.